Slovan Liberec, je tady dneska někdo s náma? Nejsou vidět, když by jsi to dělal. Máte poslední, jo? Kdy moje píze vzal. Moc vážím tohle člověka, pro mě, ať chceme nebo nechceme, je to za mě jedno z největších srdcí, který vůbec tenhle ten klub má. A takovýchhle lidí jako on si musíme vážit a já si ho vážím strašně moc. Moc pro mě tenhle člověk znamená, a věřím, že i pro vás znamená ten člověk tolik, že tady teďka jenom kejvete hlou a myslím si, že i pro něj to moc znamená, ale on to nemá rád, takže pojďme se vydávat teďka něčemu jinému, jo? Pojďme se Přiznám si, že jsem prožil hodně let bez tebe. Málem jsme odjeli, krajina končí. Já jak si vůbec Litvínou udržel a ten boj o Litvínou.